hokej krok. Na fotce jsem ho viděl někde. Když jsem se díval na staré fotky, tak tam jsem viděl svoje první hokejové krůčky a nějaký kůžel jsem tam měl v ruce. Vím, vyhráli jsme 14-2 a měli jsme hrozně šikovnou jednoho kluka a ten mi to nahrál do prázdna. Tak celkově asi na tátu, který mě trénoval v dětství a ten právě mě jakoby učil tady ty první krůčky a přivek tomu hokej. Ne, já jsem měl vždycky štěstí na trenéry, musím říct. Asi prohra. Teď jsem si zvyknul, máme řízek. Tak asi prostě to je to štěstí z té výhry, jako nic extra. No. Po vítězném gole, to je taky, no, to je stejný vítězství a vítězný gol, to je to samý. 95% zápasů, 5 práce. Tak teď musím říct asi Sergej Mozakin, který je neskutečný hráč a užívám si, že hraju s ním. Tak to vůbec neduším. Asi to jedna bude, protože jsem zvyklý vlastně každý den si to brusle obouvat, ale netuším, která to je. Těch je hodně a myslím, že je hodně jich nesnáší mě. To musím říct asi v Plzni. Rodiče. Dřív to byla letní příprava, vlastně teď se mi to vyhýbá, teď to děláme sami. Tak musím říct asi začátek tréninku úplně, jakoby ten proces toho. Užívám si pohodu. Nejkrásnější gol. To asi nemám v hlavě. Ono je vlastně jedno, jestli dáte hezký gol nebo ošklivý, tam se počítají všechny úplně stejně. To jsem nepřemýšlel, ale hokej mě strašně baví, tak určitě bych, jako kdyby byla možnost, tak bych u toho chtěl zůstat. To je těžká otázka, co se nikdy nenaučím. Asi se nikdy naučím perfektně bruslit úplně tak lehce, jak bruslí některý kluci. Vždycky to budu dřít a nikdy to nebude zadarmo. To radši říkat nebudu. A vítězství úplně, když jsem vlastně největší byl, když jsme vyhráli tady v Plzni titul a potom v Magnitogorsku, když jsme vyhráli titul, tak prostě ten moment, když vlastně všechny byli po sedmém zápase, takže ten moment, když to skončilo, tak to bylo úplně nejlepší.